Ahoj, nazdar, čau. Tak tohle je Jubkaz, já jsem Aladex, se mnou je tu ovce Totoro, pan Klobouk a pod ním je skovaný míč proti trudomyslnosti. A tohle je druhý nočníček, tentokrát s klasickou základní sadou příběhů z kostek. Proč? Takovou obyč. Klasickou. Základní. Protože před chvílí jste mohli dokoukat speciální natáčení s Kubrtem, takže toho dneska využiju a ty zvláštní sady si schovám až na později. Tak. Takže jdem do toho. Tadyhle to jsem si včera už odevřel. Odpytlíkoval, když jsem zkoušel zvuk naházení kostek. Takže milé děti. Copak nám to tu padlo? No, to vypadá dneska, že by to mohlo být nějaké zvířátkové. Sympatické. Tak se na to mrknem. Je to už docela dlouho. Doba. Kdy Thomas Alva Edison už byl sice starý, chodil v hůlce, ale to my už si nepamatujeme, to už je fakt hodně dlouho. No a tak chodil po světě a říkal si, tak já jsem vymyslel tu žárovku, že jo, a spoustu dalších věcí, na které už stejně všichni potom zapomenou. A ve skutečnosti ten svět je v úplně jiných věcech. Třeba tady se procházím kolem té fontány, kolem který lítá roztomilá, krásná, bzučící vosička. Jau, vosička ho bodla. A on si říkal, no to člověk se tady rozplývá nad tou přírodou, je prostě povznesený a vůbec ty zvířata, ten hmyz, a ta voda, to jsem celý zmáčený, prostě proto nemá žádný pochopení. Tak si říkal, že vlastně, když už prozkoumal ten svět plný vědy, fyziky a elektrických jevů, že by se měl taky podívat na něco vlastně základního, na něco, z čeho ten život je tvořený, o čem ten primitivní život je. A pokud vlastně nevíte, kdy Thomas Alva Edison zemřel, tak to je kvůli tomu, že on ve skutečnosti nezemřel. On si vzal svůj pas a vyrazil do světa na cesty, jel do exotických zemí, kde potkal různý podivný zvířata. Želvy byly známí, ale co želvochrousti? Kdo kdy viděl želvochrousta? A právě Thomas Alva Edison ho viděl. Nebo tadyhle máte kopretiny. Každý z nás zná kopretinu. Ale tohle to není kopretina. To je ve skutečnosti čmelák orchidej. A kdo z vás viděl čmelák orchidej? A proto, milé děti, byste se měli vypravovat do světa, dívat se kolem sebe. Taková poučná pohádka dneska. A když dostanete chuť, tak si k tomu dát dobré jablíčko z Lidlu, protože to vám připomene, kde jste doma a kam se aktuálně pravděpodobně ani možná nechcete vrátit, pokud jste někde trčíte zahraničí, třeba na nějakým privátním karibským ostrovku. Tak. Takže nedá se říct, že to byla pohádka. To byl takový příběh z příběhu kostek. Příběh z kostek a dnešní nočníček. Takže se hezky vyspěte, mějte se fajn a minimálně u zítřejšího nočníčku se na vás budu těšit. Čau.